Teď vám představíme další moderátorku naší show. Zatiaľ, čo my Slováci máme Máriu Čirovú, tak Česko reprezentuje Tereza Kendlová. A my se jdeme zeptat Terky, co pro ní The Voice Československo znamená. Moje jméno je Tereza Kendlová, zpívám už v podstatě od 8 let. Nejsem jistá, jestli ví, co bude dál. Fungovala jsem v kapele Black Milk, kterou možná Slováci trošku znají. Jsou mi blízký lidi, mám prostě ráda jejich příběhy, zajímají mě zcela upřímně. Proto jsem ráda za to, že tu jsem a můžu to vlastně prožívat s nima. Tak Máriu jsem samozřejmě znala už předtím. Vlastně jsme si neskutečně sedli a dá se říct, že my máme tolik společných věcí prostě, strašně podobných jako životních momentů, jo. Jdem tady holky pozdravit. Máme veselo. Máte veselo? Pozdravit. Co pijete? Ať je to třeba i manželství, my jsme vlastně obě dvě naprosto šťastní v manželství a zjistili jsme, že jsme se vdávali úplně po stejných letech, jako 9 let, jako... To nie je náhoda. No. To nie je náhoda. Náhoda, nemyslím si. Bůh ví, že chci umřít vedle tebe stráží. Jediný, co teda nemáme určitě společný, jsou ty děti, protože žádný nemám. No. Maria to stihla už hodně. V podstatě Maria iba narazila na to, že keď se dozvěděla, že s tebou bude robit, že jsi si tak povedala, že jo, tak to bychom mohli nějaký duet spravit někdy. No už se o tom bavíme, že něco o tom bavíte? Spolu, fakt? Jasně, že jo. Vážně? Mm-hmm. No teda, tak to počkáme si v roku 2019 na to, alebo až 20? No tak to si musíte počkat, jak to všechno bude, ale to, že jsme si sedli lidsky, je tam velká pravděpodobnost, že jednou můžeme víc nějakým společným songem. Zdravíme vás všechny a uvidíme se ještě vícekrát. Určitě. Ahojte, těšíme se. Celou epizodu sledujte na novaplus.cz.